Dnes bych se s vámi chtěla podělit o myšlenku jednoho z mých oblíbených autorů a myslitelů, psychologa a terapeuta Viktora Frankla. A ta myšlenka spočívá v tom, že mezi tím, co se děje, a tím, jak na to zareagujeme, je taková mezera. A v té mezeře je naše svoboda. To znamená, že my nemáme vždy v rukou to, co se děje kolem nás. Často nemáme v rukou to, co se děje kolem nás. Někdy ano, ale někdy ne. Někdy neovlivníme, co se děje v naší rodině a co se děje v našem světě a co se děje na celé země kouli. Ale to, co ovlivnit můžeme vždycky, je to, jak zareagujeme na to, co se děje. My máme volbu. My máme volbu. My nemusíme reagovat impulzivně, automaticky, i když se nám to často děje. Ale my si můžeme dát prostor a využít tu mezírku, která je mezi tím, co se děje a jak na to zareagujeme. A někdy to potřebujeme natrénovat, protože máme tendenci jednat impulzivně, instinktivně. A když se děje něco náročného v našem životě, tak se nám často opakují znovu a znovu ty stejné reakce. Někdy nás to rozvibruje do frustrace, někdy do smutku, někdy do vzteku. A to se může týkat situací z našeho osobního života a může se to týkat situací kolem celospolečenského dění, kdy na to, co se děje na té velké politické scéně, reagujeme často, pozor, to stojí za uvědomění, svými typickými emocemi. Někdo dostane strach, někdo cítí hluboký smutek, někdo cítí pocit viny, jak je to možné, že já se mám dobře a lidé na světě trpí a umírají. Někdo začne cítit vztek a zlost, kdo za to může, jak je to vůbec možné. A toto, co prožíváme na té emoční úrovni, souvisí s našimi předchozími životními zkušenostmi, které se do nás zapsaly ve formě takových, dalo by se říct, zajetých dráh našeho prožívání. Zajeté vzorce našeho prožívání, které jsou provázané s naším dětstvím, s naším dospíváním, ale jde to i hlouběji, mohli bychom říct, i s naším zrozením, i s prenatálním obdobím, anebo kdybychom chtěli i s určitým rodovým naladěním. To znamená, že my máme určité dispozice na základě našich předchozích životních zkušeností nebo rodových zkušeností a navzdory tomu všemu máme i svobodu ovlivnit způsob našeho prožívání. A co nám tu svobodu dává? Určitě je to ta schopnost zastavit se. Tímto směrem vede i mindfulness, techniky všímavosti, takzvané, kdy zkrátka vědomně vstupujeme do role pozorovatele, do toho, kdo se dívá, co se děje se mnou, když se děje něco v tom světě venku. A vede nás k tomu meditace, která nám právě dává určitý prostor, určitou svobodu nekonat rovnou, ale pozorovat, dívat se, vnímat, aniž bychom tlumili své prožívání. A tu svobodu může podpořit i naše schopnost obrazotvornosti. A já jsem zmínila, že mezi tím, co se děje a mezi tím, jak na to zareagujeme, máme určitý prostor. A byl to Viktor Frankl, kdo to krásným způsobem pojmenoval. A on psal i o něčem jiném. On zmiňoval v jednom ze svých děl, byla to přednáška sepsaná do knížky Člověk hledá smysl. On tam popisoval svou zkušenost z koncentračního tábora za druhé světové války, kde i ten svůj pobyt využil ve prospěch ostatních. A jedna z věcí, kterou on dělal, že se zaměřoval na studium lidí. A jeho zajímalo, jak fungují lidé, jak prožívají lidé. A díval se, kdo zvládá lépe ty těžké podmínky a kdo přežívá a kdo naopak nezvládá dobře ty těžké podmínky a často pak i podléhá a umírá v těch těžkých podmínkách.
A všimnul si, že ten velký rozdíl spočíval v tom, jak se kdo postavil k dané situaci a že umírali, neměli dost síly na přežití ti lidé, kteří vzdali svou naději. Zatímco ti, kteří přežívali, často drželi velmi jasnou vizi svého života, který bude, až oni se vrátí z toho koncentračního tábora domů. A oni si třeba velmi barvitě představovali to setkání se svými blízkými, nebo si představovali, jak se vrátí na místa v tom světě, která měli rádi. A oni žili tou představou a velmi silně tomu věřili. Oni to prožívali, jako by se to dělo právě teď. A právě tato schopnost fantazie jim dala obrovskou sílu, protože oni to neměli jako sen, jako nějakou iluzi. Oni to opravdu prožívali, jakože tak to bude. A tahle schopnost naše si něco představit a prožít, i když se to neděje zrovna právě teď, tahle naše schopnost má obrovský praktický dopad na náš život. Tahle naše schopnost má dopad na naše prožívání, na to, jak se cítíme. A to, jak se cítíme a prožíváme právě teď, určuje i naší budoucnost. S tímto principem pracuje i takzvaný přepis limbického otisku. Možná už jste o něm slyšeli. A v mém podání je to mini workshop s vedenou meditací, přepisem limbického otisku. A tuhle nádhernou meditaci vytvořila jedna z mých úžasných učitelek, Elena Tonety Vladimirova. A ona ji vytvořila právě proto, abychom získali víc svobody nad těmi naučenými vzorci prožívání, které nám neslouží úplně dobře. A ty vznikají tím, že nemáme úplně ideální podmínky k životu, například rodiče nás nemají dost rádi, nebo se setkáváme i třeba s nějakou formou tyranii, šikany nebo různými dalšími bolavými životními zkušenostmi v průběhu našeho dětství, dospívání a života. Ale to, že se tyto věci dějí, neznamená, že my budeme mít jednou provždy zkažený život. Znamená to, že nás to může nějakým způsobem přibrzdit a zranit, ale současně my máme možnost tyto zkušenosti, které nebyly úplně ideální nebo byly i velmi, velmi náročné, my máme možnost je přepsat na základě naší fantazie, obrazotvornosti a schopnosti prožívat na základě představy. Přepis limbického otisku se zaměřuje na naší minulost. A to může znít jako paradox, ale je to tvoření vlastní minulosti, které pak má za dopad to, že my můžeme naprosto efektivně ovlivnit svou přítomnost a budoucnost. Je to zkušenost, která vám může dopřát víc vnitřního klidu, víc radosti, víc svobody, víc radosti, víc lásky, která může zcela praktickým způsobem podpořit i vaše vztahy s blízkými, vaši sebedůvěru, vaši kreativitu a chuť realizovat ve světě to, co cítíte, že pro vás má smysl. A já vás ze srdce chci pozvat na tuhle zkušenost, kterou opakujeme několikrát za rok. A nejbližší možná příležitost je teď 13.3. od 17 hodin až do večera. Je to živé, přímé vysílání bez záznamu, takže opravdu je nutné mít čas v danou chvíli a internet připojení na Zoom. A já vás ze srdce zvu na tento prožitek, který opravdu ovlivňuje to, jak se cítíme, který nás může významným způsobem podpořit v prožitku klidu a lásky, který nám může pomoci odložit napětí, strachy, úzkosti, pochyby a který může zcela efektivně projasnit náš život a naše vztahy, ať už na té mikroúrovni, nebo když je nás potom hodně, hodně v tomto smyslu, tak i na úrovni toho, co se děje v tom velkém světě. Přepis limbického otisku 13.3. od 17 hodin. Podrobnosti a přihlášku najdete na mém webu denisapalečková.cz.